kterého výborně zablokoval Ivan Huml. No a tohle už David Štích přehnal. Naprosto zbytečný atak na Ivana Humla po odehrání kotouče. Tihle dva se postrkávali v průběhu celého zápasu, teď už to David Štích neunesl a naprosto zbytečně tam najel do Ivana Humla. Ivan Huml tam dostal už ránu od Petra Vampoli. No a pak tam zbytečně v tom souboji dohrával i David Štích. Ano, tak je to 5+ do konce zápasu. A David Štích teď dokonce měl našlápnuto k tomu, aby napadl rozhodčího, teď ještě rozmátil hokejku obranku. No tak tohle už je skutečně za hranou. David Štích to teď vůbec nezvládl. Vůbec si nedovedu představit, co by se stalo, kdyby ho tam rozhodčí nepřibrzdili a David Štích napadl hlavního sudího. No a uvidíme bitku 277. Pokud bychom si měli na někoho vsadit z obou týmů, tak to budou právě tihle dva kasníci, takže David Štych proti Richardu Nedomlilovi. Bylo to okamžitě po vhazování, věc už asi domluvená dopředu. Takže 277 proti sobě. Teď vzal Davida Šticha do takové kravaty pod levou ruku. Tam šrám na čele Davida Šticha. Jak jen je to možné? No a pozor, je tady souboj, pěstní souboj mezi Ryanem Holvegem a Lukášem Kučerou, pokud dobře vidím. A vítkovický hokejista zatím úspěšnější. Holveg ale zpátky na nohou. Souboj pokračuje dál. Není to Kučera, je to David Štích, který se bije s Ryanem Holvegem. Omlouvám se za záměnu vítkovického bitkaře, ale Štích se drží velmi dobře. Helma Holvega je stržena. Už velmi dlouho trvá tento souboj a vypadá to, že oba dva hráči mají dost. Dámy a pánové, David Štích a Ryan Holveg. Férová bitka. A zátetí další střelecký pokus. A znovu dvojice. Huml, Štych, ti dva na sebe mají pivku, no a Ivan Huml tam dostal hokejkou do zubů, nebo někam do oblasti pusy a okamžitě zamířil na trestnou, na hráčskou lavici chomutovských Pirátů a v zápěti odchází do útrop stadionu. Samozřejmě David Štych půjde na trestnou lavici za ten předchozí zákrok na Ivana Humla. Přestože David Štych tam ještě diskutuje, o čem si s rozhodčími, myslím si, že v tomto případě je to zcela bezpředmětné. Jsem zvědavý na to ocenění od rozhodčích. Tady vidíme tu situaci. Štych tam zublem do sebe najel, no a v zápětí přišel takový lehký, suchý krosček Davida Štycha do obličeje Ivana Humla. Je pravda, že i Huml se tam zapřel do Šticha. Před bránu. Zřejmě na Davida Šticha. A další tvrdý střet u mantinelu. Tentokrát ze strany Mladé Boleslavy na ledě zůstává v bolestech Tomáš Svoboda, ke kterému teď přijel Matěj Machovský a kontroluje celou situaci.
Tohle může být jeden z klíčových momentů celého zápasu. Hodně nepříjemné vrazení, nahrazení.